Nazdar kapitáni, dneska pro vás mám další replay stokači, respektive po recenzi jeden replay. Předělal jsem kapitána jednoho, aby seděl přesně na tokači, to znamená kompletní torpedo build, ať už rychlejší reload, větší damage, rychlejší torpéda, a ubral jsem superintendanta, protože přebíjení těch torpedo a reload boosterů trvá hodně dlouho. Odkaz na ten správný kapitánský, nebo řekněme ten ideální naprosto na tuhle tu loď, najdete potom v popisu videa, případně ho možná dám tady ještě na obrazovku, aby to bylo úplně jasný. Tak, jinak hrajeme na mapě Haven v modu Domination, v devítkovém matchmakingu, a jenom jsem chtěl ukázat, jak si tahle ta loď stojí s nějakýma vyššíma týrama. Ono upřímně řečeno, herní styl je velmi podobný, to znamená najít si nejbližší ostrůvek, který můžete přehazovat, a ten ostrůvek prostě jenom přehazovat a snažit se donutit nepřátelský tým nebo nepřátelský lodě, aby pušovali oni do vás. Tak, já si tady držím ten torpedo reload booster na moment, kdyby ten pomen se chtěl otáčet, a mezi tím se mi teda dobily torpéda vlastně sami o sobě, takže úplně nemusím. Ty torpéda, jak jsem zmínil v recenzi, jsou velmi rychlí, ještě navíc pokud teda to nabildíte na tom kapitánovi, plus mají brutální damage. Takže já už od začátku hry tady díky spottingu našeho Juguma mám z toho poměrně 40 000 damage, otáčím se tady na druhý set torpéd, ale mám takový dojem, že to vůbec nebude potřeba. Takže jak jsem zmiňoval v recenzi, je to taková herní styl hodně Atlanty, sedět za ostrůvkama a prostě farmy, co se dá, nemáte extra dobrý dostřel, to znamená, musíte trošičku blíž a střílet na nějaký větší vzdálenosti je naprostý utrpení, viz teď třeba ta Florida, na kterou vlastně se ani nebudu obtěžovat, navíc už mi teda vyjela z range. Já podle minimapy vím, že v C-čkovém capu je Fijina, to znamená, já se připravím na to, pokud by tady chtěla něco vymýšlet, jelikož tam pušuje náš Edinburgh Lion, je mi celkem jasný, že Fiji se buď otočí, anebo pojede tím kepem. A Fiji tady opravdu je, přebíjem na APčka, a pokud by Fijina chtěla nějakým způsobem mi tady pořád ukazovat pok, pouštím si letadlo spotovací, a tady jsem udělal trošičku chybu, protože jsem se včas nenaúhloval, nečekal jsem, že ta Fijina bude pokračovat takhle úplně dopředu, a nechal jsem si dát citadelu, ale to vůbec nevadí, protože teď už ten úhel mám, Fiji už mě dál neprostřelí a já ho tady můžu celkem v pohodě sfarmit. Poslal jsem mu do cesty i torpéda, aby právě mi nemohl udělat tady ten úhel, ze kterého mi trefil tu citadelu. Měl teda nejspíš hydro nebo ty torpéda včas spotnul, ale já už tady mám celkem jistotu. A i díky spotovacímu letadlu spotting, a vím, že to Fiji mi jen tak neuteče, navíc Fiji už má požár, takže na 99% už mě tady nemá moc jak zabít. Já jsem se i otočil už, protože počítám, že to Fiji velmi rychle umře. Doufal jsem už tuhle tu salvu, ale nevadí. Loď je poměrně rychlá a obratná, takže se stihnu vytočit dřív, než ta salva přiletí, a Fiji jsme se zbavili. Tak to by bylo tenhle ten flank vyřešen, vzhledem k tomu, že jak jsem zmiňoval, loď nemá dostřel, nemáte smouky, je třeba si pořád držet u ostrůvku a ideálně u kepů, tam jste totiž nejúčinnější. Takže já to malinko pošoupnu, než to tady zakepujeme, protože tady nebude moc co střílet. Až tady Georgia, která se z nějakého nepochopitelného důvodu otočila zpátky, posílám tady do toho průplavu torpéda, pokud by se chtěla otočit na mě a nějakým způsobem mě tady rašovat. Škoda, že jsem teda, 2 sekundy mi chyběly k tomu, abych zakepoval, a hledám si tady nějaký vhodný prostor zase pomocí tady ostrůvku, aby na mě Georgia nemohla. Budu doufat, že tam má dost starostí s těma našima dvěma bitevkama, a budu teda tady se snažit dojet ten cap. Bohužel Georgia je tak blízko, že mě spotuje, možná by tyhle ty lodi slušel malinko lepší spot někde okolo 10 km.
Tak, i přes sekundárkovou palbu z té Georgie, to vypadá, že se mi podaří už to tady pomalu dokepovat. Georgie si mě naštěstí nevšimla, a pokud by se na mě samozřejmě otočil, tak bych asi šel velmi rychle ke dnu. A ta Georgie teď z nějakého nepochopitelného důvodu tam dává bok těm našim bitevkám a naše Florida tam umístila dokonce citadelu a Leon Georgie dorazil. Takže já se tady nemusím obávat už bitevkových děl nějak extrémně a v pohodě se mohl dokončit kepování. Všimněte si, na minimapě byla tady Kitakaze a já teda jí posílám do cesty nějaký torpeda, protože předpokládám, že tudy bude chtít ujet a on skutečně vyjel, ale špatně si spočet vzdálenosti trošičku a spotnul se. Ještě navíc teda vystřelil, což nebylo úplně rozumný, protože kdybych netrefil tu první salvu a on nestříl, tak by mi vyjel z toho spotting range a já jsem se tak mohl v pohodě tý Kitakaze zbavit. Tak, teď budu pokračovat v nastoleném kurzu, to znamená objezd kepy. Je to takový náhradní dedečko, pokud vaše dedečka umřou nebo nemají zájem o kepování, tak to kači s tím relativně nízkým spotem a slušnou torpedovou sílou můžete využít i jako kepovací loď. Navíc, jak jsem zmiňoval, s touhletou lodí je třeba prostě riskovat, jezdit víc dopředu, abyste znegovali tu otřesnou balistiku a využívat krytí ostrůvků co nejvíc. A případně spolíhat na tu vaši torpedovou sílu, pokud vás bude chtít něco rašnout. Tady je situace naprosto ideální, mám tady před sebou dvě bitevky, obě za ostrůvkama, využívám tady toho prostoru mezi skálama k tomu, abych rozdal případně ještě nějaký požár, uvidíme, jak to půjde. Teď teda úplně nechápu, proč jsem Massachusetts netrefil, podle minimapy jsem mířil přesně na trup lodi. A teď už je to situace, kdy Jean Bart nebo Massachusetts musí zabít toho našeho sojuze, případně se nacpat do kepu, protože přeci jenom nepřátelský tým je už trošičku v nevýhodě, nemá kepy a nemůže si úplně dovolit zůstat za ostrůvkama. Všimněte si, co teď vyrobil náš Soyuz, který se tady prostě otočil bokem těm dvou bitevkám. Myslím si, že to šlo udělat líp, ale nevadí. Tak, teď už teda přijde asi to, na co čekáme, to znamená, ty bitevky budou chtít nejspíš pušovat dopředu. Já jsem na to připraven, budu tady hezky za ostrůvkem schovaný, mám připravený všechny torpéda, torpedo, reload booster, stíhačku, hydro, takže plnou výbavu. Na téhle hře jsme si tady moc neukázali AAčka, který, jak jsem zmiňoval, nejsou úplně úžasný, až teď možná přijde ta chvíle, a protože se tady objevila pobjeda a nevím, na koho chce útočit, vypadá to, že na mě, takže já si nechám nějaký úhel, otočím se zpátky dovnitř, aby mě úplně netrefila, uvidíme, jak to dopadne a jedna ta bomba přeci jenom přilítla, ale naštěstí jenom za tisícovku, takže nic hroznýho. Tak, tady tým Massachusetts už nezbývá nic moc jiného, než plout dopředu ze zadubí, tam totiž střílela naše Florida. Takže já mám připravený torpéda. Bohužel mě teda spotla ta letadlovka, Massachusetts o mě ví, takže to možná nebude úplně tak jednoduchý, jak by člověk potřeboval. A spotnul se i enemy Minsk, takže přenáším samozřejmě okamžitě palbu. Tohle už je vzdálenost, kdy ta balistika není úplně špatná. Takže nějaký damage do Minsku se podařilo dát. Uvidíme, jestli přijde další trefa a Massachusetts už konečně to vypadá, že se bude cpát dopředu. Takže torpéda do cesty, torpédo reload booster a tohle to by mohlo dopadnout už celkem dobře. Ono totiž ta Massachusetts nemá moc na výběr, co dělat. Trošku nechápu teda, že po mně nevystřelila, když už takhle jako vyjel, ale
Samozřejmě stěžovat si nebudu, takže dvě torpéda za 25 tisíc. Jak jsem zmiňoval, ten damage z těch torpéd je opravdu slušný, navíc jsou velmi rychlá. Trošku nevýhoda, že jsou teda ty torpedomenty jenom dva po třech a hlavně teda jsou oba dva na různých částech lodě, takže se dost blbě dělá nějaká větší torpedová dávka, ale s tím hraním takhle mezi těma ostrůvkama, posouváním se s tím pevným krytím, všimněte si, že i v devítkách se s tou lodí dalo udělat poměrně dost parády. Samozřejmě důležitý je nebýt nikdy v nějakým přímý lince s nějakou bitevkou. To se mi celou hru dařilo, kromě té Georgie, která pokud by chtěla, tak mě mohla celkem v pohodě zabít, ale pokud budete opatrní a budete hrát ty souboje 1v1, jako já tady, tak loď je poměrně malá, obratná, sice nemá moc pancíře ani HPček, ale s pomocí těch torpéd a i slušných děl, které mají slušnou šanci na zapálení a poměrně dobrou alfu, se dá zahrát celkem slušně. Říkám, ty lodi chybí možná maličko lepší kamufláž, ale pak si myslím, že by zase na těch nižších týrech byla zbytečně moc silná. Každopádně loď má poměrně unikátní herní styl a vzhledem k tomu, že je celkem zadarmo, respektive za to, pokud jste si koupili první prémiový Battle Pass, který stál asi 2500 dublonů a máte tam spoustu ocele, research bodů a uhlí a zadarmo poměrně slušnou sedmičkovou prémiovou loď, tak si myslím, že se to celkem vyplatilo. Já tady můžu pofarmit ještě trošku pobědu, všimněte si, že na těch 12 km už je ta balistika dost otřesná, ale jak jsem zmiňoval, tuhle tu loď prostě nehrajete na to, abyste někde farmili damage na 15 km, ale hrajete chytře mezi kepama, mezi ostrůvkama, snažíte se pomoct s DDčkama a případně zastavit nějaký nepřátelský push pomocí torpéd a přestřelování ostrůvků. Je to dost podobný té Atlantě, akorát ten radar jste vyměnili za právě torpéda. Tak, hra tím pádem končí, já tady zakepuju ještě poslední kep a rozloučím se s váma. Chtěl jsem jenom ukázku Tokači v devítkách, protože to bude asi loď, kterou bude mít spousta lidí, nebo je snadno dostupná, takže i nějaký video o tom, jak si vede v devítkách. Takže mějte se krásně a někdy zase. Ahoj!